řečeno ani slovo. A teď mě prosím omluvte, mám práci v kuchyni. Jo. Nazdar, Debbie. Čau, tati. Perkinsi? Ráda bych si s vámi o něčem promluvila, no? Je to poněkud složitější, vlastně ani nevím, jak začít, ale... Možná by pomohlo, kdybych řekl, že její dcera je těžká. Já jsem nikdy nebyl ženatý, manželky nechápou, budu absolutním stělesněním diskrétnosti a ani slovo výteku. Jste to, čemu se říká extravagantní Angličan? Ne, madam, jen se rád dobírám jádra věci. Já jsem se na vás, holky, tak těšil. Já se necítím dobře, když vím, že je tady. Za minutku je pryč. Harry, a ty jsi říkal, že tady budeme mít celý víkend jenom pro sebe. Ale ano, jenom pro sebe, jenom spolu, jenom s nima dvěma. Co je? Co? Člověk si připadá trochu prostopášně. Prostopášně? No tak francouzské šampaňské a ruský kaviár. Je to takové dekadentní. Boris, pej šampaňské, budeš povolnější. Moment, zase chci, abys věděla, že nejsem nějaký takovej... Bože. Bože. Ale nedobytný taky nejsem, to ne. Když si budeš dobře počínat, tak to já... Tak za maminku. Mohla byste mi říct, kde je pan Douglas? Mohla? No. Ale já to nevím. Vy jste sekretářka? Ano, no. Takže to asi zřejmě umíte psát. Ano, to umím, prosím. Můžete mu přenechat vzkaz? Ano, to můžu. Ale já si to musím napsat. Počkejte. Já si to musím napsat. Prosím, můžete mu řekněte? Tak mu řekněte. Tak to si nepište. To si nepište. Nebo si řekněte. To si škrtněte. Jako to celý si. Pište. Pište. Moje. Že? Toma. Že? Už pište, ano. Že? Že? Jo, jsem. Jsem šla domů. Fej. No tak. Já jsem Marie. Jasně, fej škrta. Marie. Že jsem šla. Sekretářka. Za prvé, nechci, aby někdo věděl, kdo jsi. Proč? Obzvlášť ne to hovado těch mariňák. Za druhé, stejně tady skysneme celý večer, tak se dál můžeme držet původního plánu, no. Jsou tady všichni ty lidi. Hele, za chvíli budou všichni spát a já už to zařídím, abychom spolu mohli zůstat sami. Jak můžeme být sami? Na zdraví. Chceš mu zahradit vyjádku na námozní pěchoty? To nechám mě. Já tomu zelenému mozku ukážu, kdo tady velí. Co? Harry, ty si pamatuješ, že jsme tenkrát byli na průvodce divadla a na mě při akci mám spadla opora. Hele, nebo jak tě málem objevila stíhačka, co? Já jsem tě pak musel dostávat. Ty ale neblbni. Jak to ani říkám. Já vůbec nechápu, jak ti tohle můžu procházet. Já
jedno tě chytí. Ale jestli tě nechytí s kalhotama u kolen, tak co? Záleží, kdo tě bude chytat. Tak se podíváme, jestli to dokážeš ty. Ulala, ulala. Nabušená ambasadorská mašina přijíždí. Že nebudu vašeho obci lhát, to si jistě dobře pamatujete. Jistě, Perkinsi, ale co tak strašného by se stalo? Samozřejmě nic, ale proč jste musela tvrdit, že je to můj bratr? Protože to byla první věc, která mě napadla. Promiňte, prosím vás, ale co je to ten pozorovací post? Fej, má milá, co kdybyste šla se mnou do kuchyně? Co se týče vás, mladí muži, pokud všichni spoléhají, že neprozradím vaši totožnost, mohu se i já spolehnout, že se budete jeho excelenci vyhýbat. Ano, na to se můžete spolehnout. Výborně. Má milá, kuchy, tamhle, prosím. Slyšu, nebo no, mohla byste mi prosím pomoci s tímto rozhovorem? Jistě, Perkinsi. Tati, co kdyby Perkins se šel podívat po své bratrovi a pak ho nechal přespat o sebe pitně? Báječný nápad! No! To je vynikající nápad. Děkuji, slečno. Dobrou noc, pane. Dobrou noc, slečno. No, výborně! Nakonec ještě všechno dopadne podle plánu. No nic. Půjdu si lehnout. Víš, kde mě najdeš? Ale jistě ano. Dobrou noc. Já zhasnu. Dobrou noc, Marianne. Dobrou noc, Faye. Co tady děláte? Dobrý večer. Co se to tady děje? Proč chtějí odpovědi ode mě? No, když přijdete domů a najdete tam cizí ženu, která se plazí přes váš obývací pokoj, je to zřejmě něco, co většinou neignorujete, jestli mi rozumíte. Domů, vy tu tedy bydlíte, vy musíte být paní Douglasová. Ano. Nevíte, jak jsem ráda, že vás vidím. Tedy se tady tak ho přijdou ty jeho choutky a nebudete se vás zklamávat vás. A myslíte, že byste měla říct, kdo jste? Vy jste Debbina matka, že? Samozřejmě. Já jsem Josephine. Jo, Josephine. A proč máte na hlavě jednu z mých baruk? Já jsem Josephine. Já jsem poznám všechny svoje paruky, Josephine. Víte, Debbie a já jsme si je zkoušeli. Ano, ano, dělali jsme takové ty holčičí věci, však víte. Jo, holčičí věci, dobře. A mohla byste mi ji vrátit? Vrátit. Tu paruku, prosím. Ale já jsem Josephine. Vy chcete, abych si ji sundala? Ano, přesně tak to bylo myšleno. Nejsem si jistá, že by to tak Debbie chtěla. Dobře, pomůžu vám to zjistit. Deboro, byla bys tak laskavá a šla na chvíli sem? Mami? Ano. Je, to je ale překvapení, jo. Koukám, že se seznámila s Josephine. Chci, abych si sundala paruku. Má proč? Nejsem včerejší, Debbie. Tak dobře, mě už je to všechno jedno. Jo. A Josephine? No, to jsem si mohla myslet. Ano, musím říct, že dům je dneska plný překvapení. Persík, tedy, jak se říká, že se nám bude spolu krásně muzicírovat. To je v pořádku, ale mohla bych vás poprosit, abyste si tu svoji symfonii šli fidlat někam jinam. Jistě, madam. Pojďte můj magnoliový kvíteč. Ha ha ha!